Dobrý den, jmenuji se Šimon Vondráček. Bydlím v Hrádku ve Slezsku. Chodím do základní umělecké školy do Třince a pak mě tatínek vozí na konzervatoř za paní profesorkou Grigárovou. Hraju od 5 let. Ano, super. V tomto školním roce jsme se zúčastnili soutěže v komorní hře s klavírním triem a vyhráli jsme první cenu v okrese a získali jsme cenu za interpretační výkon. Pak jsme postoupili do kraje a tam jsme získali první cenu a vyhráli jsme celou kategorii. Jsem se jako solista zúčastnil mezinárodní soutěže o cenu Václava Kručka a tam jsem získal první cenu. Před pár dny jsem získal v celostátní soutěži Liptovském smyčci první cenu a stal jsem se absolutním vítězem. V Liptale jsem vyhrál tento krásný smyčec a budu k němu potřebovat mistrovské housle. Nový nástroj mi otevře další hudební možnosti. Nedávno jsem hrál s profesionálním komorním orchestrem. Budu rád, když vám svůj talent předvedu v Praze.